But if you close your eyes, things change at all. But if you close your eyes, to je, doufám, že tohle bude na kamere, takovýhle už dlouho nedám. Musím říct nějaký český slovíčko, který nepůjdu přeložit. Na tím přemýšlel už před rozcvičkou. Třeba nejkůlatěj linketiš, ty mě zajímalo, jak jste přeložit do angličtiny, to fakt nevím. Jak byste přeložili řeříku, mě nějaký zajímá do angličtiny. Taky těžký slovo. Picador. To ani většina Čechů vlastně neví, co je picador. To jméno vidím z Čecha. Doufám, že tam dáte picador. Co lidi budou říkat, že to je? Markdown? Lego. Klasika. Komu dáme bug ještě tady? Spoustu nápisů, těžku si vybrat. Spoustu krásných nápisů. Máme jsou dva malý. Tři dva. Si musíte střihnout mezi sebou. A budu hodný, já dám je tomu druhýmu. Jdem, borci, jdem. Pojď.